Vznik osady Tušeňovice, která se později rozrostla v město Tišnov, přímo souvisí se založením kláštera Porta Coeli v roce 1233. První písemnou zmínku o tišnovské radnici bychom našli v roce 1558. Patrně šlo o dřevěnou stavbu, ke které byla ve druhé polovině 16. století přistavěna věž. Na té byl umístěn zvon, jehož zvuk varoval Tišnováky před nebezpečím. Ve sklepeních původní stavby byla umístěna šatlava s mučírnou. Její renesanční podobu si můžeme prohlédnout i na Vokounově vedutě Tišnova z roku 1728. Přes četné přestavby si zachovala radnice svůj renesanční charakter až do roku 1905. Právě v tomto roce byla budova zbořena a na původním sklepení postavena nová. Brněnský architekt Vladimír Fischer vtiskl radnici pozdní historismus v novogotickém a novorenesančním stylu. Fasádu vyzdobil z grafity slovácký malíř Jano Keller. Jeho malby připomínají události, které byly pro město Tišnov významné. Město Tišnov hledí právě vstříc úspěšnému rozvoji lázeňského a výletního místa. Během bombardování Tišnova v dubnu 1945 zemřelo přes 20 lidí. Některé budovy byly zcela zničeny, poškozeno bylo 200 domů, včetně radnice. Radnice byla časem několikrát opravena a její dřívější rány jsou tak dnešním očím skryty. Tento dům, ať potrvá až do konce světa, a Tišňováci zůstanou po něm ještě 4 léta. Takže říkám každému, kdo v Tišnově bydlí, tak má potom ještě 4 roky na to, aby se tady vyrovnal s tím po tom konci světa, jak to tady bude. Může si vybrat, může se odstěhovat nebo zůstat tady. A tak, jak je tady uvedený, přestavěno léta páně 1905 a myslím si, že byla používaná v roce, začala 1906. Takže je to tady, co mě to posledně spočítali žáci 5. třídy, 116 let. Vlastně ti to neuměli, učitelka to musela. 116 let. Byla dokončena roku 1906. A na její výzdobu byl přizván malíř, který se zabýval s grafity, Jano Keller, a ten vybavil radnici mezi okny také z grafity, která vlastně obsahují tématiku z dějin města Tišnova. Rolnictví má vyjádřit, že městečko Tišnov mělo základem své ekonomiky rolnictví. Tady skoro všichni měšťané zároveň byli majiteli nějakých polností a buď to měli k tomu nějakou živnost, anebo nějaké řemeslo. Další z grafito ukazuje Barboru Konickou ze Švábenic. To byla abatyše kláštera Tišnovského v roce 1554. Dodala Tišnovu privilegia, kterými vlastně pozdvihla úroveň životní i hospodářskou těch obyvatel městečka. Zajímavostí, která
je možná v Tišnově taková spojující ty historické doby s dobou současnou, je hornictví. Předpokládá se, že již od středověku a začátku novověku se hledali na hoře Květnici a v jejím okolí možnosti těžby barevných rud. Pravděpodobně ta těžba nebyla nijak masivní, ale na sgrafitu na radnici je pod hornictvím vlastně postava středověkého nějakého havíře, který má kopat na Tišnově stříbro. Pod jeho krumpáčem je takový malinký nápis Květnice hora, Besének voda, dražší než celá Morava. Tradovalo se, že potok Besének přinášel ze svého horního toku nějaké zlatinky, ale nedá se říct, že by to bylo stoprocentně potvrzeno. Když se něco dostane do pověstí, tak už to tam navždy zůstane a Tišnováci to považují za takovou výsadu svého městečka, že tedy to hornictví neodmyslitelně do něho patří. Je potřeba říct, že z Tišnova vzešlo také několik učenců, například začátkem 15. století to byl Šimon z Tišnova, který byl nejprve příznivcem Jana Husa a později jeho odpůrcem. Byl to učenec, který však z Tišnova odešel do Prahy a tam vlastně orientoval svoje působení. Z grafitocechovnictví nás upozorňuje na to, že v Tišnově mělo bohatou tradici celá řada řemesel, která byla samozřejmě sdružena do cechů, protože se tady chovaly ovce a pěstoval len, tak jednoznačné výsadní postavení mezi těmi cechy měly cechy, které zpracovávaly textilní vlákna, takže tady bylo soukenictví, postřihačství, krejčovství a cechy, které souvisely se zpracováním kůže. Jedno z největších sgrafit nás seznamuje s příběhem krvavého štědrého dne roku 1620, kdy se stal v Tišnově takový opravdu tragický incident. Tehdejší primátor Jiří Kmidlář ve snaze ochránit město od rabování vojsk šel přijíždějící vojáky přivítat a nabídnout jim pohostinství a přístřeší ve městě, ale velitel těchto nájemných vojáků, nebyli to Švédové, jak se obvykle soudí, ale byli to žoldnéři polští, tak na jeho přivětivá slova reagoval tak, že mu rozťal hlavu a potom ti vojáci se chovali ve městě tak, jak bývalo zvykem v 30leté válce. Naši předchůdci zde na počest zavražděného primátora vzali jeho náhrobní kámen a na to, jak on se snažil město zachránit, tak na památku je to tady vsazený do sloupu, který drží strop tady té zasedací síně. Hlavní znak je modrý štít, na kterým je zlatý dvouocasý lev. Aspoň tak se hovoří, že nám nikdy císařská kancelář ve Vídni tento znak oficiálně neuznala, nepředala, protože, a to je dobře, že naši předchůdci na radnici byli spořiví a museli by platit poplatek, nevím kolik zlatých v tehdejší rakouské měně,
a tak se to nějak nezaplatilo, ale myslím si, že ten znak už se dost dlouho používá, aby byl braný jako opravdu znak města Tišnova. Toto je nejreprezentativnější místnost na radnici, která je vyzdobena obrazy mistra Jambora, který odkázal městu asi 55 nebo 650 kusů a část je tady vystavena. Tato místnost slouží, když dojede nějaká zahraniční delegace, něco se podepisuje, tak je to tady takový slavnostnější a probíhá to tady. Nejznámější je asi tím, že se tady konají svatební obřady. Jak to bylo zhruba od toho 90. roku, jak vznikl ten malý okres, tak bylo potřeba uvolnit tady ty prostory pro další úředníky, další, kteří by se věnovali té správě. Tak bylo rozhodnutý v roce 1998-97, že se radnice rozšíří. Architekti, kteří to zpracovávali, nakonec přistoupili v podstatě k té variantě, že to drží, bych tak řekl, styl té staré radnice. Takže ta přístavba se využila pro vedení města, samosprávy, to znamená starosta, místostarostové a sekretariát. Ve spodní patření je investiční odbor a pod tím ještě je místnost krizového řízení, krizovka, která má náhradní zdroj elektřiny, něco na přespání, na stěnách jsou povodňové mapy a v případě se tam schází krizový štáb. Teď se podíváme asi na takový pozůstatek základů. Šatlava je takový kumbálek. Tady nám zůstalo z té šatlavy to zaměřižované okýnko. Tady máme na zemi zbytky něčeho červeného. Je to vosk, ale žákům od 3. do 5. třídy říkáme, že to je krev a pěkně to na ně působí. Asi mají blízko k zdravovědě. Někdy takhle k večeru fouká vítr, tak je tam slyšet meluzína. A když už jsem to asistentkám vysvětloval, že to asi se ze sklepa ozývá nějaká zazděná zlá duše, ne vždycky tomu věří, ale když to potom hodně úpí, tak si říkají, asi něco na tom bude.